jsme se o tom nějak jako dopředu samozřejmě bavili, co budeme dělat, jak budeme dělat, kdyby tohle, kdyby tohle. Já osobně bych nechtěl, bych chtěl, aby jsme to pro ty diváky dohráli, ty dva zápasy, jak vlastně v tom co nejlepším složení, protože já si myslím, že to zasloužili, já si myslím, že ty hráči to měli odehrát tam, kde to podepsali a tam, kde se upsali a tam by to měli dohrát. Samozřejmě, že zase výhodou toho je, že ten klub nějakým způsobem asi ušetří na výplatách, pokud tam bude ten hráč na 2 měsíce, takže my na tom určitě posedíme, dáme hlavy dohromady, ale myslím si, že to nebude tak razantní, jako třeba někdy chtěl. Jaká je šance udržet ten tým do budoucí sezóny? To je otázka, ale ne pro mě asi. Já si myslím, že něco větě. Tak samozřejmě, že vím, ale tak jak se to loni poměnilo, tak ty hráči mají zase svý nabídky, čiže třeba si chce odpočinout, už prostě ten profesionální hokej by chtěl pověsit na řevíček, ale říkal, že si to ještě na golfu promyslí, co a jak, jestli s ostatníma klukama vlastně jednají naši manažeři, jak se jich agentama už. Záleží na tom, jak ta situace bude vypadat celá, že jo? Protože my jsme to chtěli ustálit už před sezónou, ne? Aby byly zase takový problémy, jaký byly na to a loni. Vzdělá to světlejší, jako měli rovný sad, to bylo na jejich škoda, že tady není nikdo kompetentní o tom mluvit, že jo? Já zase to bude svedeno všechno na mě, že to vytáhuji já z klubu. Samozřejmě jsme mluvili i na ty nejvyšší úrovni, co se týče pánů Širokých a samozřejmě, že by chtěli udržet tu KHL, protože vidíte sami, jak i váš zájem, prostě ty Rusové na nás tady koukají, že i váš zájem, protože já přijdu na tiskovku, nejde, tam je jeden novinář, jo? A to ještě asi není novinář, to je nějaký fanoušek, takže jako ten zájem tady je obrovský a on to vidí, oni nám to závidí, oni i toho mužstva si začali vážit teďka v tom konci, takže určitě to budeme chtít udržet, ale zase ne za každou cenu, aby jsme takhle ze sebe zase dělali, aby někdo byl potahaný po novináři, někdo někomu něco dluží, tak to si myslím, že asi si rozmyslíme.